No takže ne, pánové, vítám vás všichni u 8. epizody s jménem Stronghold Warlords na tomto kanále. Mimochodem jménem Rospartus a pro dnešní epizodu nebudem dělat nic jiného, než pokračovat ve samotné kampani za čínského imperiálního císaře, který v tuto chvíli se snaží nějakým způsobem získat nadvládu nad svojí říší. Bude to opravdu velice náročné, ale určitě to nebude nic, co bychom nezvládli. No a já už tu chvíli nebudu zdržovat a vydáme se do samotné hry, takže jdeme na to. A je to lidi tady, v tuto chvíli vás vítám teda na samotném bitevním poli a tato mise bude opravdu velice otravná. Já tyhle mise tak nesnáším a to kvůli tomu, že častokrát jsou vysoce, ale vysoce náročné. To buď kvůli tomu, že buď máte malý počet jednotek, stejně když jste hráli Command & Conquer, a nebo samozřejmě máte problémy v tom, že vaše jednotky stojí totálně za veliš prdel. A potom máte problematiku s tím, že vy vlastně nedokážete dobít ani nepřítele. Což se stává častokrát a je to velký problém. Hlavně samozřejmě je tady menší problém s tím, že vývojáři Firefly Studios doteďka nepochopili, že tyhle mise by měly být trošičku jednodušší a ne zatraceně náročný pomalu jak jakákoliv operace za druhý světový války. A ano, je to někdy opravdu oříšek tohleto, takže tím pádem budeme si muset tady dávat opravdu velký bacha, aby jsme tady tuhle misi zvládli a získali co nejrychlejš velké množství pěšáků. Hlavně nebudeme plejtvat našimi muži na zabíjení těchto těch podělaných lordů. Prostě vezmeme lukostřelce a střelce s kušemi a zabijeme ty lordy pěkně ze spodu, aby jsme nemuseli řešit tolik to, že naše jednotky jsou slabé, etc., etc. a ztratíme jednotky, chápeme se, prostě je to pro nás jednodušší. Ale co tady máme? Obrovské hradiště, kde je takových vojáků, že mě normálně z toho jebne. Ale to nebude takový problém, my to určitě zvládneme. Zvládneme to, pánové, zvládneme to, nic takového jako nezvládneme to neexistuje. Všechno se dá zvládnout, i když popravdě ne všechno, na rovinu říkám, vy se určitě nestanete doktorem Wu a nebo samotným doktorem Strangerem a všema tímhle s tíma, tak určitě se fakt tím nedostanete, takže tím pádem ano, všechno není možné a tyhle s tými se taky nikdy moc nejsou, ale my to určitě dáme. Možná získáme automaticky nějaké ty jednotky navíc, co by bylo tady i fajn. A bylo by to fajn, ne? Protože jsme získali aspoň jednotku. A nervím říkám, to bych docela jako ocenil. Takže si mi tady dojdou nějaký posily, bylo by to cool. No dobře, takže jsme získali teda tím pádem další samozřejmě nějakým způsobem lordy. Já ale nemůžu od nich žádat nic, jako vegetables, meat a tak dále. Takže vlastně já tady jako osobozuju ty jednotky jako z důvodu jakýho, prosím. Jenom jako by mi to v celku jako tady zajímalo. Z jakého důvodu já reálně tady osobozuju tyhle ty blbečky. Tak, já půjdu teda sem a osvobodíme to tady, ale vypadá to na nás, že tady budou na nás útočit. Teď se musíme připravit, protože útočí na nás, takže střelci zkuší prosím na hradby, běžte tady v tuchy bránit, lukostřelci všichni, který jste tady, běžte bránit taky věže, takže běžte na věž a my budeme bránit tady borce, takže běžte všichni šermíři sem, kukšaři pojďte tady a my se tady tím pádem připravíme na útok. Takže, dámy a pánové, přichází první útok. Máme to tady a budeme muset bojovat proti těmhle lotrům. Což by neměl být takový problém, tyhle ustřídíme normálně, oni jsou to jenom srač. Takže, pojďte do nich chlapi, střílejte do nich těma kušema. Normálně říkám, ty kuše jsou tak excelentní zbraň. Já tak miluji, jediná nevýhoda nad nima je to, že musíte střílet vlastně přes nepřítele. A hlavně samozřejmě přes vašeho kamaráda, abyste něco zvládli, což je vždycky otravný. A co to tady máme? 10 lukostřelců navíc. To je cool, to se mi hodí. Takže 10 lukostřelců máme tady, ne pánové, on bude vyplejtovat. Aha, on bude vyplejtovat ty armády na nás, takže se musíme připravit tak dobře, aby se to zvládli. Protože máme ještě banerníky. Jako oni nejsou banerníci, jo, to je prostě jenom tady, že mají tu formaci, ale já to nepotřebuju. Takže, vezmeme tu armádu, kterou tady máme. Buď se přesuneme na vidláky. Co tady? A nebo na tyhle. Tyhle by byly snažší. Mají tady ale problém s těma kušarama. Ty mě docela tady srou, takže bych asi udělal to, že porovně půjdeme na vidláky. Ty jsou nejslabší. A získáme tím pádem určitě nějaký pěšáky. To je vždycky fajn. Takže půjdeme postupně, pomalinku a zkusíme to tady nějakým způsobem zvládnout, bez žádných extra ztrát. Můžeme tady dokonce i ty lukostřelce dát sem a střílet na ně ze spodu, což by byl taky dobrý nápad a tím pádem získat aspoň nějaký ty, a to jsou tripemeni. Takže ano, budeme mít trošku výhodu v tom, že tripemeni nejsou tak silní a dokážeme tyhle ty bastardy vietkongský zabít co nejrychleji. Chtěl by to ale napalm, to by byl nejlepší na ně. Tak pojďte sem, střílejte na ně. Střílejte na tyhle lotry. Můžete tam vystřelit. Ne, oni jsou na schvál naprogramovaný, ani by nemohli střílet na tyhle jednotky. Palte do nich tady.
Paterník, zapte tam. Je, stavujeme se, stavujeme se, stavujeme se. Stavujme se, říkám! Ty vole, oni se nechají zabít, ty idioti, ještě k tomu, ne? Ty vole, oni mě fakt zabijou normálně tímhle s tím, ale tím ajíčkem někdy. Pojďte do nich, zapte ho. Tak, je to tam. Zabili jsme je tam a teď půjdeme teda do nich. Takže lotrové můžou jít sem. Já budu střílet na ty blbečky, které jsou tady. A tím pádem by se mohlo získat aspoň nějakým způsobem rychle nějaké jednotky. Takže pojďte do nich, zapte je a kušaři, pojďte střílet na ty blbečky. Na tyhle, kam jdeš, ty idioty, ty jsi nejzácnější ze všech. Já ty z mě prděl, ty kušaři nedostřelej, nebo co jako? Dostřelíte tam, ne? Nope, oni nedostřelej, protože jsou to paka. Tím pádem budeme trošičku mít problém tady, že naši kušaři trošku budou tady chcípat, protože oni nedokážou prostřelit nic. Takže palte do nich, zapte tyhle lotry, který na vás střílí ještě šípama, ty jsou docela jako otravný. Já budu potřebovat tyhle lukostřelce na ně, takže běžte tam a běžte je tam zabít, takže běžte střílit do nich. Abyste ty lukostřelce zabili co nejrychlejš, protože jsou docela silní a zabíjejí mi postupně moji armádičku, která je silná, ale ne tak moc, aby byl jako spokojený. Takže ano, zabili jsme tady tohle borce, jak říkám, lukostřelci, kušaři jsou nejlepší na tuto práci, takže jdeme střílet postupně na ně a pomalu je vyhladit. To znamená, že ano, budeme tady střílet, tím pádem zabijeme lotra, který je tady. Tím, že na ní budeme střílet šípama, protože já nechci plejtovat zbytečně jednotkama. A ty šípy, oni jsou docela slabí popravdě. A nebo jako šípy jsou slabí, ale oni jsou slabí proti šípům, hlavně těm boltům. Tím pádem vy vlastně můžete získat automaticky extra rychle vítězství. Což bude docela užitečná věc. Takže zabrali jsme tohle, to běžte na hradby a půjdu sem. Tak tím pádem, tenhle borec se určitě bude teda chtít nějakým způsobem jako pomstit, že jsme mu obsadili teda nějak jako jeho hradby. Určitě to využijeme, takže my tady půjdeme s šermířema. A borec teď určitě vyrazí z naší armádu, nebo s jeho armádou. A bude se pokoušet teda dobít nás. Což znamená, že my si tady postupně dobijeme teda území a vyhrajeme na tom, že nepřítel prostě dostane tady na prdel. Střelci, proč nejste nahoře, ty vole? Oni se ještě zabijou, střelci. Oni se ještě zabijou, protože jsou to ani idioti a nevylezou nahoru. Běžte tam. A nám tady rozkaz střílejte. Takže oni už se blíží, půjdou teda na nás odsud, máme tady pár střelců. Je trošku můžete poslat i ty sekerníky, ale ty sekerníci tu chvíli budou chcípat. Takže určitě necháme je tady. A musíme samozřejmě udržet si co nejrychlejší tyhle ty přeskinovaný saracény. Ano, vypadají přesně jako přeskinovaný saracéni ze Stronghold Crusaderu. A jo, vypadají přesně tak, koukněte se na ně, to jsou saracéni. Jenom nemají turban. Takže tím pádem přichází už. Máme je tady, tak se přesuneme sem, aby jsme je tady měli a můžeme začít střílet. Takže palte do nich, zapte ty lotry, dřív než se dostanou k našemu hradu. Takže pojďte do nich, já si tady pěkně zabiju tyhle lotry. Takže pojďte do nich, zapte ty lukostřelce. Ty lukostřelci jsou nejhorší problém pro mě teď. Takže palte do nich. A jak chcípli, ty vole, ty chcípli, jak v tom mají v té nové hře jedna World War, jak tam prostě byla ta... To je fakt jako, já nevím, ono spoustu lidí úplně vychvalovalo. Úplně, jedna war, první světová válka, to bude Eastern Front nebo Western Front, bude prostě totálka, to bude nejlepší strategie. To byla normálně horší verze. Total War, Napoleon, první světová válka. Prostě, stejně jste jednotky měli ve formacích, které byly v Total Waru. Tanky byly horší kvalitovně, než ty v Total Waru. A nakonec, hlavně, jste měli, že prostě jste tam, vám chcípali všichni na instant. Tam prostě nebylo, dostaň se k zákopu. Potřebuješ 680 tisíc mužů, aby si vůbec dostal se k zákopu. Což je docela píčovina. Takže ano. No, my můžeme tady v tu chvíli tím pádem zneškodnit tady nepřítele, což už uděláme. Posuneme tam všechny jednotky, které máme. A pobijeme je tady. Tady nemůžeme odsud, musíme tady tudy tím pádem. Takže půjdeme sem. A tady odsud budeme útočit. Můžeme na ně útočit ze zhora? Ty vole, to je dobrý nápad, Aspartu, ty jsi genius. Já vím, Aspartíku, ty jsi genius, já vím, já vím. Tak půjdeme sem a tady odsud budeme střílet na nepřítele. Tím pádem ho tady zabijeme a on ztratí znova další lordy. Takže určitě tady můžete vidět, že za chvilku nám tady jako ztratí. Tady tyhle ty, protože pošle. Tady samozřejmě pošle znova. A my budeme muset potom aspoň použít katapulty nebo něco takového, protože my jsme úplně v prdeli. My nemáme katapulty, víte co, my jsme jako. No, useless. Takže ano, budeme si muset tady trošičku to, já si tady uložím tu misi, takže dáme tady save. Tím pádem máme tady uložený save a můžeme samozřejmě útočit dále. Já mám tady jsem ty střelce, takže pojďte do nich, chlapi, budete moc na ně střílet, doufám, že na ně dostřelíte. Nedostřelíte? Jak to říct, lukostřelci, ty vole, běžte na ně střílet, to nevidíte tam. Ajíčko už ví, co má dělat, takže palte na ně.
pustili ty svině, dřív než se vůbec někam dostanou. Nechoďte nikam, kam chodíte? Tak, máme to tam. Ještě zabijeme tyhle borce. Teoreticky jsme mohli vlítnout, mají se sekerníkama a vykosit to tam. Že se to teoreticky mohli udělat, že jo, ale tam mají ty střelce zkuší. Znamená, že já budu muset tady nějak jako vzít ty střelce s lukama a se vším a poslat se sem. Takže vás pošlu tady. Vás pošlu tady. A vy si pojďte tady, pak budeme udělat, tyhle budou prostě na jenom označení a zabití všech těch borců, kteří jsou otravní. Takže pojďte do nich, střílejte do nich, chlapi. Zapte je tam všechny tyhle lukostřelce a blbečky, kteří jsou otravní jak svině. Ať se dostaneme dál. A potřebujeme, bychom tady všechno vyhubili. Takže vy tady zůstaňte. Kušary, pojďte ke mně. A uděláme tady takový menší útok na ně ze spoda, což by mohlo být taky funkční. Takže půjdeme na ně takhle a zkusíme to tady pěkně udělat, aby to fungovalo. A máme to tam, takže tím pádem můžeme si tady pěkně jít sem a zkusit to nějakým způsobem dát. Takže pojďte tady, chlapi. A zkusíme, zapte nejdřív ty kušary, ty jsou nejhorší problém. Ty mi nedělají jako, ty mi dělají vrásky tyhle ty kušaři. Ty jsou jako dost problematický, takže zapte kušary. Ty mi jako dělají největší problém tady a neserou mě tolik, ale utíkejte ty vole. My si ty dementi tady nechají ještě prostřed prdel. Ne, chlapi, ne, nesmíte se nechat zabít. Vy tady pojďte do nich rychle. Zapte je tady, všechny. Vykosete je tady, vykoste je tady, rychle. Zapte je všechny, střílejte do nich těma voltama, abyste je probili ty saracenský bastardy. A vypadá to na to, že se nám celku porazilo tady je probít, takže tam vlítneme a zabijeme tady toho lotra, pojď. Střílejte na něj, střílejte tady na ty kušary. Lukostřelci, střílejte na tyhle kušary. Pojďte do nich, chlapi, ne? Teď jste o ním přestali utíkat, proč přestáváte utíkat, kámo? Vy nemáte potřebu tady chcípat, ne? Zbytečně. Tak zapte je tady, prosím. Zapte je všechny a já zabiju samuraje a získáme pevnost. Nechoďte do něj, já se tady pěkně vykuchám, aby jsme získali aspoň trošku nějakým způsobem bonus. A ztratili jsme nějakého muže? Nestratili jsme ještě žádného muže jako z rytířů, takže není problém, i když ty rytíři jsou silný a slabý zároveň. Takže potřebujeme tady zabít tohle z toho borce, já to trošku zrychlím, ať musím čekat 1000 let. Jdeme super fast, tím pádem ho ukosíme. Tak, máme to tam, dámy a pánové, vypadá to, že jsme to dali. Takže úžasné, a teď jenom obsadíme tu pevnost. Tím pádem nepřítel bude v prdeli, z toho, že jsme mu zase obsadili další hradiště. Takže pojďte tam. A je to náš hrad, tím pádem. My přesuneme ty šermíze sem. Mám tady ještě dva, takže si pošlu sem. A vypadá to, že on přichází. Má teda nějakou velkou armádu. Nemá teda šermíř, má jenom lukostřelce. To se úplně směje, jak dám bávra. Tak, vypadá to na to, že v tu chvíli samozřejmě máme ty střelce tady. Docela dost velký množství těch střelců, takže by to nemělo být takový problém. Co vy tady stojíte? Co vy tady čupčíte? Jak Geralt, že hledá děvky. Tak, vypadá to na to, že tu chvíli jsme zabili teda další. Tyhle, a, ne, ty jsou dva moji, ty vole, nech chcípnou, doufám, protože to idioti nechcípnou. Takže zabijeme tyhle borce, který jsou pod hradištěm. Vy zapte tyhle borce. Já si zabiju tyhle borce, tím pádem tady ustřílím jak pušema. Tyhle borečky, které jsou do typu chcípají jenom nějak pod kulometnou palbou. Jak ve Falloutu, když dáte what. A máme to tady, dámy a pánové, přichází nám armáda. Máme ti... Ne, co chcí? To je debil. To je debil, on se nechá zabít. No dobře, dámy a pánové, jdeme na to, budeme muset bojovat opravdu velice statečně. Takže dáme tady fast a budeme muset vystřílet tyhle borce, které jsou na hradbišti. Protože tady jsou, že jo, tak jako, proč je tady nevystřílet nejrychleji, co to jde? Vy pojďte teda sem tyhle věcičky, pojďte tady, ať jsme tady ready a připravení. Samozřejmě střelci tady budou chcípat velice rychle, takže musíme se připravit. A můžete jí dát tady cover, děláte cover, že jo, i těmhle borcům, ne? Dělaj tady cover i k borcům, jo, dělaj, hele, dělaj. Ne tak velký, ale dělaj. Takže pojďte sem všichni, co jste tady ty mangonely a tyhle píčovinky, takže pojďte tady ty štíty a všechno. A budeme tady muset bojovat, takže palte tam, zabíjejte a mangonely budou střílet sem. Pěchota, kupředu, jdeme to tam zničit. Tím pádem, lukostřelci, střílejte na ně, zkuste tam vybít, co nejrychleji to jde, můžete střílet, prosím. Střílejte, hoši. Já chápu, že jste totální idioti, ale můžete začít střílet, prosím? Děkuju, já to pochopím. Já pochopím, že jste blbý, ale můžete začít střílet. A co ty mangonely už střílí? Oni zasekli, proč zasekli? Kamaráde, tady to hra mě ani začíná štvát s tímhle s tím. Tak pojďte dopředu a budeme ničit ten katapult tady. Pálte tam.
buďte tady. A vy potřebujete šli do útoku. Takže vy tady běžte do útoku a zničte ty věcičky tady. Zničte tu bránu. Kušaři, střílejte do nich. Ne do hradby. Vy nemáte ničit, vy máte střílet. Chápete to? No víte, když hrajete aj Vietkonga a vaše jednotky, vzvete na ně Hawkins, Hawkins, ne. Krokre, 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 Trunksy, pořád jedete ty vole, dokola. To je úplně to samá situace teď. Tak, jdeme do útoku. Pojďte dovnitř. Už jsme tam, dáme pánové, už jsme tam. Tak, jsme tam, jsme tam. Jsme tam, dáme pánové, už jsme to tam skoro dali. A já udělám to, že tady toho blbečka vystřílím, protože já nechci čekat, já nechci jako plejtvat svýma životama, svých jednotek, když ho můžu tady zabít, jo. Já nebudu plejtvat zbytečně rytířema, kteří jsou drahý jak svině, a radši budu tady na něj střílet kluku, než ho dostaneme, takže já tady zrychlím hru, ať nemusíme čekat tisíce, neničte to, neničte to tady, protože to zničili, blbečci. Pálte tam, pálte do něj, zapte ho. Je to tam, dámy a pánové, vypadá to, že jsme v tu chvíli porazili samotného císaře, který v tu chvíli padá pod naším náporem. Protože King An byl poražen a byl zmasakrován. Je to naše, tuto misi jsme dokonali. Vyhráli jsme. Teď jenom přijde určitě finální útok, co? Tak, máme to tam vyhráno a tím pádem done. Další mise, třetí. To znamená, že mám tady další misi, takže dáme tady v tohle extreme, protože tohle nejsou dobývací mise. Ty dobývací mise, jak říkám, jsou vždycky v každém strongholdu rozbitý. Doporučuji hrát na medium či easy, protože jinak to nedáte. Jako na rovinu říkám, to jsou samozřejmě dobývací mise. Samozřejmě dobývací mise. Znova! Kamaráde, co to mám dobít, ty vole? A ještě má jízdu. Počkej, co to je za texturu koně? Co to je za model koně? Kamaráde, tenhle model je loupoli, ne? Takže, budeme muset dobít tady tuhle pevnostku a tuhle pevnostku, dobře. Máme fucking mangonely, takže jdeme na to střílení. Mangonely budou fungovat, takže půjdeme sem. Mangonely, pojďte se mnou. Lukostřelci, pojďte k tímhle blbečkům. A budete střílet, takže běžte sem. A vy musíte střílet tady, že jo, na tyhle věcičky. Takže budete moci tady střílet na ty blbečky, které tady jsou. A zabít je, což bude paráda. Tak, tady využiju vás. A tady využijeme na ně tejto jednotku. Takže se pěkně přesuneme sem a budeme moci střílet, že jo? Budete se moci střílet tam? Vypadá to, že ano, protože jsou také krytí. Takže palte do nich, chlapi. Máte tady cover, tak můžete se coverovat. Zapte je tam. Tady máme samozřejmě rytíře, takže uděláme to, že se přesuneme postupně. I když to by nejlepší samozřejmě tady pobít je tady těma jednotkama a pak se dostat dál. I když tady na ně trošičku jako oni střílej fakt jako drtivě. Oni nemůžou střílet tam zase. Oni tam nedostřelej, dostřelejte tam. Nedostřelejte tam, ok, tak mangonely budou potřeba tady. Kam už dostřelíte tady? Tím pádem mangonely budou střílet na hradby, ať to tady pěkně zdemolujou. Stejně tady máme šutry, což je fajn, že to vymazali. Protože ty šutry byly otravný, jak svině, když jsme to tady měli původně, v těch původních hrách. A já tady mám ještě svého imperiálního bannera, ok. Nice. Tak, tady máme tady týpečka, který přichází. Ne, nechoďte k němu. Šimare, to jsou dementi. To jsou takový dementi, oni chcípnou. Oni prostě chcípnou. Ještě si to do sebe katapultem, to víš, že jo? To víš, že jo, ty blbečku? Můžete tam vystřelit? Můžete házet ten katapultem? Takže pál, můžete mangonely střílet? Můžete tam střílet? Dostřelíte tam? Jo, oni tam, jo, se... Oni dostřelili jenom tady, co to je za useless píčovinu, ty vole. Oni jsou tak úplně k hovnu. To jsou tak zbyteční věci, ty mangonely tady v téhle hře. A hlavně samozřejmě s každým, prostě z Drogoldu. Takže budeme muset tady zautočit instantně tady. Budeme tady muset vyhrát, pojďte sem. Mangonely zničí bránu. Tak pojďte tam střílet, ne? Jedu, chlapi, střílejte, ty vole, máte katapulty, máte šípy, proč nestřílíte?
Tak, máme to tam, tady v tu chvíli stačí nám obsadit tohle, protože já tady mám pěkně tohle, Race Troopers. A potřeba bychom tady šli s tímhle borcema, takže všichni, co jste tady, půjdete se mnou, takže pojďte tady pěkně k hradbám. Tak. Vůbec se musí tady krýti. Vy už jste tady dobili týma mangonelama skoro všechno. Ježišmarja, já ztratím mangonelu, ty vole, kvůli tím blbečku. Tak, tady máme ten hrad, tady na nás čekají další lukostřelci. Takže budeme se tady trošku fakt jako drtit ty koule nepříteli. Tak, a máme to tam, nepánuje, jdeme na hradby. Jdeme na hradby, běžte na hradby. Lukostřelci, střelci a takhle půjdete na hradby. Vás si pošlu sem, protože tady jsou aspoň k něčemu. Jo, tady máme, ježiši, oni se ztratili tady tohle. Lukostřelci, střílejte na ně. A katapulty střílejte na koně. Koně zabijeme katapultama. To nebude problém. To je masakr, co jsme dostali. A imperiální guardsmeny, nice. Čekám, že vylezou a budou mít tady lasgany. A budou zvát for the Emperor of Mankind. Tak jdeme sem. Běžte tady, chlapi. Máte tady ještě ten cover, tak běžte s nima. Dám tady tisnou linii, běžte spolu, defenzivní. A budete se moci tady bránit, takže pojďte tam. A budete mít tady defenzivní obranu. Tím pádem aspoň nechcípnete všichni a budete trošku chvilku žítí. A potřebujete tady tyhle borci, vyhladili tyhle borce. Když to asi nebude možný, co? Vypojte sem. Vypojte tady. A zabijeme ty koně těma katapultama, protože jsou docela silný. Takže tím pádem tady vyhubíme je. Na tomhle tom způsobu, že není budeme střílet těma katapultama. A vy už byste mohli střílet, ne? Už byste mohli blbečci střílet do těch blbečků nahoře. Ty vás tady pořád otravují. Celou hru je otravujou. Celou misi a oni si blbečci nejsou schopní s nima vypořádat. Tak pojďte sem. Pojďte rychle sem. A já to tady pěkně vystřílím nějaká katapultama. Ať získám rychle všechno. Já zabiju ty jízdní jednotky prostě těma katapultama, protože to je nejlehčí způsob, jak to tady vyhrát. Takže palme do nich, střílejme za jméno Číny. A tohle vypadá na pořádnou genocidu koňského klobásníku, takže určitě využiju těch katapultů ještě víc. Palte. Hele, oni střílej už. Ale jsou slabí docela, takže to není problém. Můžeme tady zabít rychle. Jako jsou silní, že mají to, že jo? A já potřebuji zničit tady tohle, to pak zničit tohle. Což bude trošku problém, ale nevadí. My tady máme ještě nějaký ty věci, máme tady pár těhle píčovin. Takže můžeme tady vždycky zautočit. Ok, no pane, tohle bude docela těžký, takže já se tady uložím. Save, dáme tady do AVDBčku. Saveneme si to, protože samozřejmě proč bychom nesavovali hru, která je vždycky těžká, jak svině. Takže jdeme na to. Dáme tady defense. A budeme bojovat samozřejmě to, že by zničíme tady věže. Tady běžte tam. Nechoďte takhle, blbečci. Ježišmarja. To je vždycky strašná psíčkovina tady tohle. Tak běžte na ně střílet. Běžte do nich střílet, střílejte lukostřelci do těch na věžích. Chápete? Věže, to je taková věc, kde jsou vojáci. Tak do nich střílejte, ať je zabijete. A mangonely, který jsou tady, který vůbec nefungují, budou střílet na věže. Teda nevěže, na brány. Takže prosím, střílejte do nich, ať je tam vyhladíte. Já nechci tady čekat 300 let na to, než moje jednotky něco udělají. Takže pojďte sem, lukostřelci. Pojďte tam, říkám pojďte tam, oni nic nedělej. Tak pojďte sem, všichni tady, ať jsme tady ready a připravení. A vypadá to na to, že v tu chvíli jsme teda jako zautočili krásně. Že nepřítel nebude mít šance. Takže pojďte tady, chlapi, budete střílet na ty věžící, na ty věže. Můžete střílet na věže? Můžete střílet na věže. Kušaři, běžte taky střílet na věže, ne? Tady máte kušary, já jsem si nevšiml správně. Tady máte nějaký jednotky, které vás můžou genocidně zneškodnit. Tady budete střílet, tak, katapult bude střílet sem. A jsme tam, dámy a pánové. Vypadá to, že jsme to dali. A katapult prostě střílet na tu věžičku. Ne, on mi vybil všichni lukostřelce, to je bastard!
Ok, potřebuji rychle tam. Běžte ničit tu věc, rychle. Běžte zničit tu bránu instantně. Já chápu, že bych měl mít safe distance, ale tady prostě mám problém s tím, že nepřítel už je tak blízko, že mě dokáže tady vyginit, co dva. Pojďte rychle. Dovnitř, rychle. Zapte je tam a vystřílejte na ty věže, kde jsou nepřátelé. Tak, tohle je těsný jak prase. To je těsný jak tangáče, brazilský pornoherečky. Pojď rychle, tady zabije je. Rychle. Aspoň ty katapulty něco dělají. Aspoň ničej ty nepřátelé. Kam jdete? I když jako můžete jít nahoru, co? Zabít tu tady pěkně. Vyhladit tady ty lukostřelce. Tak, šermíři jsou poraženi, my jdeme dovnitř. Jdeme zabít nějakého krále. Neměl by to být takový problém, ne? Ty půjdeš sem. A pojď pomalinku je zabíjet. A můžete střílet na ty věže, ne? Střílejte na ně! Zapte ty blbečky! Nebude takový problém. A! Vyhráli jsme! Takže dáme pánové, máme vítězství. Samozřejmě ne úplné, protože samozřejmě musíme tady v tuchy nějakým způsobem dát. Ale my jsme zabili teda lorda, tím pádem měla ukončená mise, bejt, ne? Myslím, že by měla být ukončená. Yes! Já jsem se lekl, protože jsem tam měl zaseklej ty jednotky. A to byl docela dost velký průser. Tím pádem, dáme pánové, já to vidím na to, že v tuhle chvíli se vám pro tu epizodu rozloučím. A to kvůli tomu, že jsme se dostali teda daleko. Dostali jsme se teda přes 3 mise. Což znamená, že v tuto chvíli je to pro tuhle epizodu všechno. Doufám, že vám video ze samotného Strongholdu Warlords líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like pod sdílením a samozřejmě pokud chcete content, nezapomeňte odběr a kliknout na zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy, určitě se podívejte. A pokud budete chtít, můžete dát ten kanál také podpořit finančně pomocí členství, stejně jako dělá Romanomi, největším týden členství, Bambino, druhým největším týden členství, a nakonec samozřejmě Petr Šus, Štěpán Zkoumal a Starjet, a to tím nejmenším. Tedy to všechno, já se loučím a uvidíme se u další epizody. Tak se čus!